Podnikáte a hledáte nové zákazníky? Tak využijte novou službu Market Locator. Jednoduše a účinně oslovíte ty správné lidi, a to SMS-kou, MMS-kou nebo e-mailem. Hlavní výhodou je unikátně přesné zacílení. Jednoduše si zadáte charakteristiku svých zákazníků, například věkové rozpětí, pohlaví, lokalitu, typ telefonu či využívání mobilních dat. Charakteristiky můžete libovolně kombinovat. Nebo si můžete vybrat lokalizační SMS a oslovit zákazníky v okamžiku, kdy vstoupí do vybrané oblasti. Se službou Market Locator si svou kampaň dokážete během pár minut vytvořit sami. I hned vidíte, kolik můžete oslovit lidí a rozhodnout se, kolik z nich skutečně oslovíte. Seznamte se s novým cenově dostupným marketingovým nástrojem pro firmy všech velikostí ještě dnes.